Hokej je ohromný hlavolam. Před Švédskem jsme bojovali o udržení ve finálové čtyřce, v utkání se Sovětským svazem to byla najednou šance hrát o evropský trůn. Lála jí v úvodu závěrečného duelu ještě přiživil vedoucím gólem. Jenže sborná prošla základní skupinou suverénně. Tak jistě a s takovou herní i psychickou převahou, že to s ní ani příliš neotřáslo. Trvalo to skoro 20 minut, pak přišla přesilovka a tu sovětští hokejisté umějí jedinečně. Makarov vyrovnán. V naší brance nastoupil prvně a naposledy na světovém šampionátu Jaromír Šindel. V žádném případě nepropadl, ale dalším gólům zabránit nemohl. Jedna, dva, Bykov. A pak už hrál Sovětský svaz, který v první třetině vypadal přece jen trochu zakřiknutě zase svou hru. S obrovskou rychlostí bruslení, myšlení, se stálým tlakem po celé ploše, s kombinační přesností a přímočarostí, s dobrou střelbou. Skvělou součinností udivoval první útok Makarov, Larionov, Krutov. Za ním světová obrana Kasatonov, Fetisov. Tahle pětice předváděla skvělý gejzír signálů i moudrou improvizaci. Skoro stejně však hráli i ostatní. Představitelům sovětské hokejové školy v základní skupině zkrátka neodolal žádný soupeř. Českoslovenští reprezentanti nakonec tohle utkání prohráli 1-5, což znamenalo, že Sovětský svaz získal prvenství ve skupině, plný bodový zisk a titul mistra Evropy. Druhé místo v 62. evropském mistrovství pak získali naši, třetí byli Finové. Do závěrečných bojů o světové zlato však za Evropu nastoupili sovětští a českoslovenští hokejisté.